Takže čau, zdraví vás Armíci. A dnešní video bude vlog z pražské zoo. A my se vám strašně chceme omluvit, že včera jsme vlastně byli v centru a my vlastně nám se nějak nenahrál zvuk, my jsme ho nějak neměli zaplý, protože tu kameru máme vlastně nově. Máme ji měli, natáčeli jsme z ní poprvé. Takže se strašně omlouváme, že vlastně nevyšel vlog, ale byli jsme tak na památkách, to vám teďka můžeme říct, že jsme byli na Karlovém mostě. Na Orloji a pak jsme jeli na na Václaváku jsme byli a pak jsme byli, ještě jeli po Vltavě na lodi. Ano. Co prostě bydlí v Praze, tak to znají. A za chvilku nám jede autobus, takže my už musíme spět. Takže my už jsme. My už jsme v zoo a tady tohle je taková velká. Tam stojí lidi vepředu. Velká řada, takže. My jdeme se prospat dopředu. Ne, platí hotově, no. Takže. Tak budeme za mami. No, takže. Platí hotově, takže. Aničko, jdeme dopředu. Ale stejně tak budeme muset vystát nějakou frontu. Bude muset, no. Bohužel. Ježiška je jeden to. Tady je maminka, Ani, tady je maminka. Takže my se vám ozveme, až tu frontu vystojíme. My už jsme vystáli tu frontu a už jsme tady v zoo. A tamhle... To vidíte, je to panda červená. Panda červená, která vůbec nejde vidět, takže... Nejde. Vám už zkusíme to dát blíž, ale to asi nepůjde. Tam je asi neuvidíte tak. No ne, tak to je taková hněda v tom stromě. Ano, hněde. Hněde ve stromě se hledá dobře totiž. Tati, takže kam půjdeme teď? Dobře, a teďka půjdeme na slony. Na slony. A my se vám ozveme, až budeme u slonů. Čau. Takže my jsme tady u té zajímavé věci a jdeme na to! Teď Káďa! Čau. Tak, teďka půjde natáčet Áďa a já půjdu jede za to? Ní. Jede to? Jede. Tak jdem, no. Jdeme ještě jednou, to je strašná řada. To je strašná řada. Počkej, Honzi, ne. Počkej, jdu. Jdeme. Tak já jdu ještě jednou. Ečka, jedu já. Ale musíš počkat, nesmíš jít hned, jo? Otoč to před sebe. Tak? Tak? Tak, jo. Tak a jedem. Pojď, Honzi. A teďka oni. Honza! To se vyplo. Ne, vyplo, dobrý. Tak, jdeme. Teď jdeš ještě jednou? Jdeš taky? No, zatím jdeš. Jdeš se taky svést? Ne, počkejte. Takže my půjdeme zase dál a ozveme se vám zase, že se bude zajímat noč. Takže my teďka jsme u slonu, je to slon indický. A tam tady jsou. Jsou velmi velcí. Jsou velcí, ale mu asi nejdou vidět. Tam jsou. Tam. Sloniska. Hezká sloniska. No tam někde, tam no. Tam jak ukazuju. Takže já jsem teďka koupila tričko. Já vám ho ukážu. Byl takový žlutý ze slova. Bum. Je tam napsáno hlavou zeď neprorazíš. No a ukaž to. Je to takový, tam ten slon moc nejde vidět. A je tam napsáno hlavou zeď neprorazíš. No. Někde to uvidíte na našich videích, to budu mít určitě. Zítra to bude mít. Zítra ne? No zítra no. Asi ne, protože zítra půjdeme do akvaparku. Půjdeme zítra do akvaparku, takže se můžete těšit zase na vlog. Tak se uvidíme u dalšího zvířene. Čus. Tak a...
Tak, děcka, potom... Teď. Takže my jsme teďka na žirafách. Je to žirafa, nevím jaká. Nevím. Je žirafa. Nevím. My pak ukážeme tu tabuli a teďka tady. Tady nevím, co jde viděl. No. To je žirafa. Je tady žirafa a tamhle vzadu jsou i zebry, ale ty nevím, jestli vidíte, a tam jsou, a jsou tady, a jsou tam, tady to je ta velká žirafa. Tady je ta velká žirafa. A ještě tam vzadu. Tam jsou tam i zebry, tam jsou antilopy. Oni jsou strašně vzadu, to nepůjde vidět, a teďka se k nám otočí za všema. Čau! Ahoj! A odchází. Jdeme najít tu tabule. Je to žirafa africká. Podle mě. Podle mě je to žirafa africká. No, když je to tady u africké. Orientační plán. Tady, už to máme. Setkání u žiraf každý den. Takže nevíme, jaká to je žirafa, asi nejspíš to bude žirafa africká. Africká, ale možná pojďme na ten setkání u žiraf jeden. Ne, no, to už nestíháme. To už nestíháme. To nevadí, ale když sem půjdete, tak si to naplánujte tak, abyste to stihli. To otočím, je to tady... V 11.30. Je tady v 11.30. V 11.30 setkání u žirafka. Jo, zabavuje to každý den. A žirafy takhle vypadají zblízka, no. Překvapivě. A ještě tady pak... krmení hrabáčů a surikát každý den v 10 hodin přesně. Na to nechoďte, to je hnusný. Ale můžete to zkusit, kdo chcete, kdo máte rádi hrabáče a surikáty, ne? Ale to v 10, tak se to nějak naplánuje. Takže. No, tak uvidíme se, až ho zvířata. Vám tady hlásíme od vlku, tady jednoho zrovna máme. Do něj, to viděl vlka? Do. Смотри на меня, быстро, я тебя с волком. Смотри на меня, да. Окей, ну вот. А я сейчас это. Маме вылка. А я вам ещё укажем, який это вылк. Это тогда вылк евразийский. Вылк евразийский. A my se vám přihlásíme od dalšího zajímavého zvířetečka. Jsme teďka u lvů. Lev je docela daleko, ten je až tam vzadu. No, takže my vám natočíme tady dole lvicu. Lvice, tady, pojď tady blíž. Pojď to dolů, prosím, děcka. Když ti uvidíte ze země. Děkuju. No, to tady uvidíme. Uvidíme maximálně hlubu. Tady dole je teda lvice. Lvice a tam vzadu je lev. Tohle si nejde vidět, ale lvice asi jo. Takže my se přihlásíme od dalšího zvířete. Čus. Takže my jsme teďka tigru. Tady je tigr majalský, je docela velký, teďka žere. Je blízko na nějaký kosti maso. Žere. Je docela velký, takže ho dobře uvidíte. A tam... Jako jediné zvíře? No, ale já jsem úplně překvapená, že je tak blízko. Že jo. Tam je. Pojď, kdo teď je na nás? Tak se uvidíme, protože jsme živí. Takže my jsme teďka u pavilonu goril, mají být prej 7. 8. Tady 8, ale tady je. Toč. Tady jedna. Tak počkej. 1, 2, 3, 4 nahoře, 5 tam. Ne, to jsem... Ne, tady pět, je malá. Takže tady byla 1, 2, 3, 4, 5, 6, venku je... 7. Venku je 7, pojďme si to ukázat. Tady 7, 8, 9. Ne, venku jich bylo 6. Vevnitř jich bylo 5. 6. 5.
Má jich, je jich tolik, kolik jich má být. Tady a malí se ne, malí se počítají. A tady vylézá velký samec. Jak se dívá. Au. Alfa samec. To je on. Zabouchej si. Nebouchat nás poprosím. A jdeme, konec. Takže já se je hlásím tady u pavilon tučňáku a je tady hromada tučňáku, takže já vám je ukážu. Tamhle jsou dva. Teďka se šli ještě nějací koupat, takže... Teďka vylezli tamhle dva. Oprava tři. Tučňáci. Hele, jak chodí. To je zábavný. Takže já se s váma rozloučím u dalšího zvířete. Čau. Teď můžeš. Takže my jsme teďka u lachtanů. Tam jsou lachtani. To jsou asi daleko, takže moc asi neuvidíte. A tak. Tamhle jsou. Tam se vzadu pěkný tím, je tam rozdalený. A tak no. Takže to ukončíme. Ne, teďka... Takže se uvidíme u dalšího... videa. Čau!